Zdravíčko. V minulém díle jsme řešili chunk loading ve čistém Minecraftu a dneska bych si chtěl trošku přesunout vesničany. Uvidíme. Tady to přede mnou je nový design, který jsem vymyslel pro tuhle centrální místnost. Budou tu tady takové půlkruhové výdutě, tady je taky už naznačené, kudy to povede. Vychází to, že to vede jakoby pod těmi schody těsně. Schody jsou taky nový typ. Takhle bych to chtěl teda tady mít ze všech čtyř stran. Takže uvidíme, jak se bude dařit. A co se týče vesničanů, tak si na ně musím vyrobit nový typ koleje. Nějaká aktivovaná kolej, nebo tak nějak se to asi bude jmenovat, ale mám plný inventář. Takže budu potřebovat redstone torčku. A to by mělo být takhle, takhle a železo. Jo, aktivační kolej, vyrobí jich to 6 rovnou. OK. Nějaký redstone mám, takže se jdem podívat ke kolejím. Ke kolejím se jde například tudy. Co bych chtěl udělat? Chtěl bych si dovést ty vybrané vesničany, které mám v tom zařízení lapacím, tak bych si je chtěl dovést sem a tady si je pak ubytovat, abych je měl blízko. To znamená, že půjdu tam na druhou stranu, ale přijel zrovna vozejk. Teď jsem mu asi zavaznul, ale jo, už jede. Tady nic není, protože jo, to jsem vlastně neřekl. Takže jsem tady rozmístil to se pak ukážeme, až tam půjdu. Rozmístil jsem tady ty hopry, aby vlastně nahrávali chunk správně. A ukázalo se, že ani takto aktivovaný chunk, ve kterém jsou aktivní koleje, tedy a jezdí v něm vozík, protože má kolem sebe ty chunky 2x2 prostor celý aktivovaný, tak takový chunk stejně není aktivovaný ještě úplně a nefunguje v něm například Iron Farma. Nevznikají v něm golemové a tak dále. Takže nestačí tady jenom se stát že by mi vozík železo, protože ačkoliv ty čanky jsou nahrané, tak v nich neprobíhá ten proces, při kterém vznikají golemové, takže žádné železo. Vozík sice jezdí, ale jezdí na prázdno, protože žádné železo na druhé straně nevzniká. No což. Ale k čemu se mi teď hodí to, že to mám aktivované ty čanky, je, že já můžu jít na druhou stranu, naložit tam vesničany do vozíku a poslat je sem. A oni se mi tu vysypou a zase se mi vozík vrátí a já nemusím furt chodit tam a zpátky s každým vozíkem. Jo, kvůli tomu. Takže to bych si tu chtěl teďka udělat. A potřebuju si zjistit v první fázi, kde je pozitivní X. Tady tímto směrem. Výborně. Takže to nemusím nic upravovat. To se mi hodí. Já si to tu akorát drobátko zvětším, ať tu mám místo na práci. Řekněme nějak takto. Tak. A se tu dáme ty torčky zpět nějaké. Bla, bla. A řekněme, že dám tady tu aktivační kolej. Ojojoj, a potřebuju ideálně, aha, mám tu krafták, mám. Potřebuju ideálně redstone blok, aby mi ji aktivoval. Tak, dáme ji tady a tady. Tak, a aktivační kolej funguje tak, a teď záleží, na kterou stranu je to vysype, že když na ní přijede vozík, který veze nějaké živé věci, hráče nebo moby, tak na té koleji se z toho vozíku vysypou. Aha, to jsem si nepomohl. A teď nevím, na kterou stranu záleží, to se bude muset vyzkoušet. Každopádně do jedné z těch dír, vlevo nebo vpravo, to případný vozík s entitami, či jak to říct, tak ho to tam vysype. Takže já předpokládám, že tady budu posílat ty vesničany, tady přijede vozík, ono mi je to vysype z toho jednoho vesničana z vozíku, mi to vysype na jednu, na druhou stranu, typu, že tady na tu stranu. A vozík se tu odrazí a zase pojede zpátky, takže mi bude furt vozit vesničany sem.
abych si to vyzkoušel. Tak se najím. A nějaký obyč vozík nemám tu náhodou. Potřebuju nikoliv ten nákladní, ale takový to. Nechám se vysypat, počkám si na tady ten vozík, ten si vezmu, ať už tu nejezdí. Ne, ježiši, taková destrukce. Teď zase musím vykopat ven cestu. Bednu nevezmu, protože mám plno. Tak to, pravíme to teda. Nebo taky ne, koleje šly kam. Tak to, a teď se naložím do vozíku a projedu se. Takže tady si dám vozík, nasednu do něj a teď mě to vysype. Jo, ale chce to strop. Ne, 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 neodjížděj. Ježíši, to je silný krumpáč. Ale teda tady si ubližuju o strop, takže ještě tady zvednu strop o něco nad tou vysypávacím místem. Tak, radši rezerva. Takhle a další pokus tedy, jak to tu vypadá. Jo, tady si nechám ještě výlez a pak to musím zavřít, aby mi neutekli případní vesničané. Takže vozík, nastoupím, jedu, stále jedu, hop, a vyhodilo mě to docela blbě na kraj, ale vesničany by to takhle snad, jo, vidíte, jak to s ním, ten vozík se, ježiši, to nejde, ten vozík se kvedlá. A vyzkoušel jsem si v kreativu, tam bývají problémy, že záleží, kterým směrem ta kolej vede. Vyzkoušel jsem si, že když je to směrem k pozitivnímu X, jo, dívám se na východ, towards positive X, tak by to mělo fungovat správně. Když to je opačně, když to je ve směru severích, tak to nevyhazuje správně. Oni tak různě nepadají do těch děr a zůstávají kolem, takže záleží. No, ale mě to vyhodilo taky docela divně, tak uvidíme. Já teda jdu na druhou stranu a zkusím poslat si jednoho vesničana a uvidíme, půjdu za ním a uvidíme, jestli to funguje tak, jak má. Snad mi neuteče. Takže mám tu na ně přichystány díry a jdu na druhou stranu. Vlastně proč bych chodil, když můžu jet? Tak. Na druhé straně si budu muset upravit ten konec kolejí, aby vlastně to nekončilo u té nakládací výsypky, ale a já jsem si koleje nevzal, no, to jsem si pomohl. Ale tam nějaké koleje vlastně jsou, tak pro začátek by to šlo. No a zpátky já nechci. Blbečku. No jasně, nejlepší, to jsem si fakt pomohl. Jo, a tady mám teď ty, jo, tady mám hopper z věcí, další hopper, který to rozvádí o další čank a ještě o další čank, aby to bylo o dva čanky na každou stranu. A naproti opět totéž hopper, který to rozvádí o další čank a ještě o jeden čank tady. Takže takhle tu mám aktivovány ty čánky v okolí. Počka, to jsem, tam byla kolej, jak to, jo, to jsem přeběh, dobrý. Tak. Takže se jdem podívat za vesničanama. No a tady potřebuju, že jo, si udělat odbočku. A tím mi došly koleje. Tady je naštěstí a to se dělá z tyček, si se nepletu. No, pletu se. Jak se dělají koleje? Kdo to ví?
Aha. Řekněme, že bych si vzal 16, já už to vlastně mám postavené, tady je vidět. Takže když to zkusíme, nebo stačí to takhle, jo, stačí. A já chci, aby se mi nějak napojili na sebe ideálně a to se jim nechce, takže já to teďka pro tentokrát tady takto vezmu. Ubíšťka, ale mi se to pokouší napojit. Takto a takto. A jsem u vesničanů. Akorát by to chtělo ještě aktivační kolej tady někde. Ale to by nemuselo vadit. To pak můžu roztlačit ručně. Teď jde o to vymyslet, jak je z toho dostat opatrně. Zatím jsou tu. Aby jsem nic nepokazil. Tady je plejta, na které když on stojí, tak ona tady zhasne tuhle torčku, která zhasne věci, které tu jsou, které otvírají nad ním tu. Takže já tady tu torčku zruším. Tak, tím pádem by se nemělo nic otevřít, protože tady to zůstalo zhasnuté. A budu se chtít natáhnout ty koleje. By to šlo. Tady vede, tady to rozkopat nemůžu. Takže tady ten redstone budu muset zrušit pro tentokrát, abych tady dostal koleje. Tady to nesvítí, takže to je taky OK, takže to můžu taky rozkopat. Tak. A teď, když bych tu zkusil, vyjde mi to. Tak to jednoduše. A zase tohle bych rozkopávat neměl, že by ho protáhl přes ty bloky, trošku mu to ublíží, ale to by nemělo až tak vadit. Když mu tam teď zkusíme, otázka, jestli se to pak nějak odrazí. Aha. Vlez si do vozíku. Je v něm. Nesničany ve vozíku, trošku si ublížil právě o ten kořist 3, navnada 3, jmenovka, ID tak, takže já bych mu teď tady zkusil bych ho poslat. Jo, trošku mu to ublížilo, ale jinak jede. Dobrý, jedeš, výborně, tak a teď za ním. Jestli ho to vysype správně. Utíká mi, utíká, ale už tam asi někde budem. A už je mimo. Zůstal stát, jo? Nevysypalo ho to pravděpodobně. Aha. Projel skrz blbec. Takže to nevysypává správně. Takže to bude chtít možná otočit. Právě zase v tom jiném směru. Divné. Takže tady to nevysypává správně. Takže já to tady. Kolik mám ještě na tom krumpáči? 163, to je ještě dobrý. Takže já si tady zase připravím trochu místa. No jasně, skoč tam. A otočím to celé. Takže tohle vykopneme. Šup, řekněme. Tady teda bude zatáčka. Znova ještě jednou to zapojím. Takhle zatáčka. A tady by mohla být ta já dám vysypávátko tady. Kam šel ten redstone blok? Zajímavé. Jo, tady je na zemi. Co si odložíme? Nějak moc dřeva mám. Tak, pojď. Nevezmu to. Tak to. Takže sem přijde redstone, aby napájel aktivační kolej. Tak to. Ta bude propojená. A tohle můžu zavřít, to
teď používat nebudu a naopak tady chci vykopat novou sběrnou nádobu. Tak. A tady dáme odrazovou, aby se mi vrátil vozík zpět. Tak tady dáme jenom koncovku, což znamená, že budu potřebovat další redstoneový blok. Aha, no to jsem si stejně mohl počít, stejně nemám tu aktivační kolej, takže si ji tady ukopnu. A ona vletí do hopru a tu je tady, jo. Tak, takže tady bude kolej, aby se vracel vozík. Tak, takže to tu ještě poza blokuju. Tak to, OK, no ještě tam skočím, kašlu na ně. A vozík s tím je pryč, takže já za ním zajdu a zajdu do něj šťouchnout a zkusím, jestli se vysype správně tady do těchto děr. Osvětlíme. Tak, takže jdu pro něj. On dojel až sem, jo. Chudák asi se dost poničil cestou. Snad ještě přežije. Nepřežije. Nedostanu ho na koleje, dostanu. Žiješ? Jo, žiješ, uf. Takže víte za ním, jestli pak tentokrát se mi vysype správně. Vrací se zpátky, takže se správně nevysypal. Já si ho tady zastavím kostkou. Jo, tak nezastavím, ještě spíš mu zase ublížím. Ale proč se zase nevysypeš? Zajímavé. Ukaž, co to dělá. No jasně, a uteč. To bude úplně nejlepší. Vypadni, spadni do díry. Do díry patříš. Nestihl. No, ale jdeš dobře, jdeš na to dobře. Teďka jenom vylez ven a já tě tady šťouchnu. Takže s vytřepáváním to ještě bude složitější. Musím najít ten správný směr, ve kterém to správně vykládá. Jo, jasně, pojď. Nejdeš. Takže tě mám zase tady zastavit, jo? OK, tak si tam buď zatím. Tak. Takže do příště mám za úkol vymyslet, vyzkoumat, kterým směrem ta kolej musí vést, aby správně vysypávala vesničany. Jeden z těch 4 směrů by měl fungovat. Uvidíme. Tak se mějte. We'll be right back.
Thank you.